Blíží se closing bell, tedy uzavření dnešního obchodování ve Spojených státech. Indexy od počátku výrazně ztrácely. Dane, nestal se náhodou v závěru obchodování zázrak, nějaké dobré zprávy? Tak kde pak, Aneto, žádné dobré zprávy. Dnešek se nesl v duchu výrazných ztrát, a to napříč celým světem. Americké akciové indexy, jak už naznačovali futures, zahájily do červených čísel. Během dne své ztráty ale dále prohlubovaly a index Dow Jones si odepsal dokonce přes 200 bodů. Zámořské trhy ovlivnily především obavy investorů ohledně situace v Řecku. Výrazné ztráty neodvrátil ani lepší než očekávaný výsledek podnikových objednávek. Vliv neměly ani rozjednané prodeje domů, které v březnu meziročně vzrostly o více než 23%. Z korporátní sféry své hospodaření zveřejnila společnost Pfizer, Merck nebo Mastercard. Podívejme se tedy, jak to ve Spojených státech vypadá těsně před koncem obchodování. Dow Jones odepisuje 2,25%, S&P 500 téměř 2,5% a Nasdaq dokonce více než 3%. A na telefonu už zdravím Lubomíra Spoustu, konzultanta Saxo Bank. Dobrý den. Dobrý den. A na Wall Street se dnes objevily spekulace o tom, že by Španělsko mohlo následovat Řecko ohledně potřeby finanční pomoci z eurozóny. Jak se na tyto dohady díváte a jaký byl vliv na dnešní americké obchodování? Ano, tak tyto dohady byly dnes v podstatě největším hýbatelem dnešního obchodování. Vedle toho, že se spekulovalo o nutné pomoci Španělsku, tak jsou tady stále přetrvávající pochybnosti o schválené pomoci Řecku a vlastně jejich naplnění z různých dalších vlastně zemí, nejenom Německa. Pokud jde o tu pravděpodobnost, tak tu nejvýstižněji zachycují takzvané kreditní defaultní swapy jednotlivých zemí a ty během dnešního obchodování zrostly, čili dá se říct, že ta pravděpodobnost opravdu zrostla. Pane Bože, co to je ty swapy? Vysvětlete nám to, prosím, já tomu vůbec nerozumím, omlouvám se. Je to vlastně nástroj, který vlastně zachycuje jakoby tu pravděpodobnost případného krachu protistrany, ať už se jedná o konkrétní země či jiné korporátní subjekty například. A je to vlastně rozdíl oproti aktuálním spreadům na dluhopisovém trhu, čili je to vlastně nejdůležitější, řekněme, faktor, který je nutné sledovat v případě, právě když se trhy domnívají, že by mohlo dojít ke krachu některého subjektu, ať už to země nebo korporátní firmy, jak se zmínil. Jak už jsem říkal, dnešní makrodata byla lepší, než analytici očekávali. Je už patrné oživování americké ekonomiky? Tak podle, nejenom podle těch dnešních, ale podle makrodat z poslední doby bychom se mohli vlastně k něčemu takovému dojít takovému podobnému závěru. Bohužel dnes teda i přes ty pozitivní makrodata obavy z eurozóny převážily toto a stáhly americké indexy do výrazných ztrát. Co se týká jakoby našeho názoru, tak my si myslíme, že makrodata jsou v relativně dobrém stavu, ale je nadále nutné sledovat především vývoj v eurozóně, především zadlužení zemí. A vidíme určitá rizika i ve Spojených státech, co se týká především druhého pololetí a vlastně cenných papírů, které jsou podloženy hypotečními aktivy. Takže tam vidíme určitá rizika. Lubomíre, zatím vám děkuji. Zůstaňte prosím na telefonu. Dnes se dařilo farmaceutickým společnostem Merck a Pfizer. Obě firmy totiž zveřejnily své hospodaření za první čtvrtletí. Výsledky byly lepší, než se očekávalo. Pfizer, známý to výrobce Viagry, si připsal více než 2%. Naopak ve ztrátách se pohybovaly bankovní domy. JP Morgan Chase minus 2,4%. Banco Santander dokonce 8,5% v mínusu. Americký antimonopolní úřad obvinil společnost Apple, že nutí vývojáře aplikací pro iPhone a iPad používat právě appleovské programovací nástroje. Akcie Apple klesly o více než 3%. A obchodování ve Spojených státech uzavírá prezident letecké společnosti Delta Airlines Ed Bastian spolu s několika zaměstnanci firmy. A odklepnu to.
Dnes také výrazně vzrostl index volatility VIX, a to o více než 21%, což je nejvyšší hodnota od tuším za poslední rok. Co přesně tento index popisuje, Lubomíre? Tak index volatility VIX je vlastně index implikované volatility. To znamená, že tu volatilitu měříme pomocí opcí konkrétně, pomocí vlastně volatility, která byla během dne naměřena při obchodování s opcemi. A právě toto rostoucí hodnota nám říká, že je vlastně se dá očekávat vyšší volatilita na akciových trzích v nejbližší době. Je to vlastně, dá se říct, úplně nejdůležitější faktor, který je nutné sledovat v případě, kdy chceme vědět, jakým způsobem by se, nebo jakým způsobem mohly být trhy v nejbližší období kolísavé. A přesně tam míří má poslední otázka na Lubomíra Spoustu. Dnes jsme tedy byli svědky výrazných ztrát. Co můžeme očekávat zítra? Tak zítra, když se podíváme do kalendáře, nevidíme tam žádné zásadní zveřejňování makrodat. A proto se dá očekávat, že trhy budou nadále zrak směrem do eurozóny a do zemí, jako je Řecko, Španělsko, Portugalsko, případně Itálie, a případné budou sledovat případné nové zprávy ohledně jejich schopnosti dostát svým závazkům ohledně schválených pomocí těmto zemím, a to bude asi to, co budeme trhy zítra nejvíce sledovat. Lubomíre, děkuji vám za rozhovor. Dobrou noc. A my se pojďme podívat na závěr obchodování ve Spojených státech. Dow Jones minus 2%, Nasdaq minus 3% a S&P 500 minus 2,4%. Čínská automobilka JSC Motors jedná se slovenskou agenturou pro rozvoj investic a obchodu o výstavbě filiálky. Na Slovensku působí už automobilky Volkswagen, PSA, Peugeot, Citroën a Kia Motors. Cestovní kancelář Čedok prodloužila smlouvu s tuzemskou jedničkou na čártrovém trhu, leteckou společností Travel Service. Ta bude podle nového kontraktu zajišťovat cestovce leteckou dopravu do května 2013. Řekové znovu protestují proti úsporným opatřením, která jim výměnou za pomoc nařídili ostatní státy eurozóny. Demonstranti obsadili Akropoli. Začala také generální stávka státních zaměstnanců. Ostravské krajské státní zastupitelství zastavilo stíhání takzvaného komanda energetické skupiny ČES. Policie vinila 26 lidí za to, že vstupovali nezákonně na soukromé pozemky údajných černých odběratelů a nutili je k zaplacení pokut. Počet insolvenčních návrhů v České republice prudce stoupl. V dubnu jich bylo podáno téměř 1300. Oproti minulému roku se jedná o 80% nárůst. U právnických osob se situace mírně stabilizuje, ale u fyzických osob jde o druhé historické maximum. Oddlužení probíhá formou zpeněžení majetku dlužníka nebo plněním splátkového kalendáře. V takovém případě musí dlužník během 5 let splatit alespoň 30% dluhu. Odvětví, která byla nejvíce postižena insolvencí, jsou strojírenství a stavebnictví. Splátkový kalendář je nejčastější způsob řešení insolvenčních návrhů fyzických osob a jenom v 18 případech došlo ke schválení zpeněžení majetku. O majetek OP Prostějov v hodnotě větší než 1,5 miliardy korun se zřejmě strhne boj. Píše to server iHned.cz s tím, že v něm proti sobě stanou Česká spořitelna a firma Pirgo Slavkos. Česká spořitelna je dlouhodobě největším věřitelem textilky. Společnost Pirgo Slavkos, za níž stojí skupina obchodníků s pohledávkami, se do hry dostala tento týden. Od Raiffeisen banky totiž koupila veškeré její pohledávky ve výši přesahující 400 milionů korun. Řecko čelí dvoudenní generální stávce zaměstnanců státního sektoru. Tisíce lidí protestují proti úspornému plánu vlády na záchranu ekonomiky. Součástí opatření je zmrazení platů a zvýšení daní. České ministerstvo zahraničí důrazně varuje naše občany, aby do země necestovali. Celou zemi od půlnoci ochromí stávky v dopravě, zrušené budou zřejmě všechny lety. Mezitím Evropská komise oznámila, že balkánský stát bude mít přístup k finančním prostředkům od zemí eurozóny do poloviny května. Atény dostanou potřebné finance i v případě, že parlamenty jednotlivých zemí nestihnou finanční pomoc schválit.
Když hoří dům a oheň je nebezpečný pro další obydlí, nemá cenu vést dlouhou debatu o jeho špatné konstrukci. Oheň musí být uhašen. Věřím, že to právě děláme a že jsme všichni připraveni společně pomoci. Státní agentura Czech Tourism podpoří domácí cestovní ruch marketingovou kampaní za více než 70 milionů korun. Na tiskové konferenci to uvedli ministr pro místní rozvoj Rostislav Vondruška a zástupci agentury. Kampaň poběží na televizních a rozhlasových stanicích až do října. Akce má mimo jiné pomoci mikroregionům, které jsou na cestovní ruch odkázány. Náklady na dosud největší propagaci domácí turistiky pokryjí z 85% evropské fondy. Jsme prostě v období, kdy incoming, to znamená příjezdový cestovní ruch, má trošku klesající tendenci a naopak ten domácí cestovní ruch roste zhruba stejným procentem. Takže ta kampaně načasovaná naštěstí do období, kdy o ten produkt je velký zájem. Dané, jak se vůbec vyvíjel v posledních letech ten poměr dovolených mezi zahraničními destinacemi a tedy domácími mikroregionymi? Já tedy hned na úvod prozradím, že tuzemské dovolené možná poněkud překvapivě vedou, ale ještě donedávna byl ten trend úplně odlišný. Pojďme se na to podívat podrobněji. Na grafu vidíme, že do roku 2008 počet tuzemských dovolených, tedy cest na 4 a více nocí, stagnuje a drží se těsně pod hranicí 5 milionů cest. Počet dovolených v zahraničí ve stejné době stoupal právě k 5-milionové hranici. A zlomem je rok 2008, kdy se naplno rozběhla hospodářská recese. Lidé začali šetřit a tak přestali cestovat do zahraničí, zůstali tedy v tuzemsku. Ve srovnání s rokem 2008 jsme tak zaznamenali přibližně 17% nárůst tuzemských cest až zhruba k hranici 6 milionů cest. To je vůbec nejvíce od roku 2003, kdy Český statistický úřad tato data sleduje. Podle odhadu Czech Tourismu by toto číslo mohlo být letos ještě o další půl milion vyšší. A jak hodnotí novou kampaň odborníci na cestovní ruch? Hodnotím ji veskrze pozitivně, protože si myslím, že ta kampaň je jednak dobře načasovaná a jednak i dobře zacílená. Agentura Czech Tourism, pokud vím, tak si nechala zpracovat průzkum, který ukázal, že zhruba 56% lidí hodlá strávit dovolenou v České republice a je tam skupina asi 12% těch, kteří ještě nejsou rozhodnuti. Takže ta kampaň může určitě tuto 12% skupinu oslovit a rozhodnout o tom, kde svoji dovolenou stráví. A ne to, když už mluvíme o dovolených, já tedy aktuálně přemlouvám svého pubertálního syna, aby vůbec se mnou na nějakou dovolenou jel. Jak si na tom ty? Tak já ještě nemám žádného pubertálního syna, takže o poznání lépe. Každopádně budu pokračovat v cestovním ruchu, ještě zůstaneme. Klienti kanceláře Čedok budou létat se společností Travel Service nejméně další 3 roky. Nejstarší cestovní kancelář v tuzemsku totiž prodloužila smlouvu o zajišťování letecké dopravy až do května 2013. Firmy spolupracují v oblasti cestovního ruchu více než 10 let. Společnost Travel Service s téměř 30 letadel je lídrem charterového trhu v České republice a Maďarsku a od dubna zajišťuje leteckou dopravu i pro cestovní kanceláře ze slovenských letišť. Cestovní kancelář Čedok se podílí na celkovém obratu společnosti Travel Service 8%. Hned na druhém místě je cestovní kancelář Fisher, která se podílí na celkových tržbách společnosti Travel Service 7,5%. Půlmiliardovou smlouvu podepsali zástupci Českého statistického úřadu a firmy Hewlett Packard. Úřad tak může naplno rozjet přípravy na sčítání lidu domů a bytů. To je v plánu na březen příštího roku. Kvůli přezkumu tendru Úřadem pro ochranu hospodářské soutěže nabral podpis smlouvy 4měsíční zpoždění. Statistici požádali antimonopolní úřad o kontrolu v okamžiku, kdy soutěž napadl druhý účastník výběrového řízení, společnost Unicorn. Kontroloři ale žádná nezákonná pochybení nenašli. Podle šéfa statistiků i firmy Hewlett Packard není termín sčítání s celkovým rozpočtem 2,5 miliardy korun nijak ohrožený. Je to zhruba 2,5 miliardy korun a tento finanční rámec je nepřekročitelný. Částka může znít poměrně značná, ale pokud si promítneme, že sčítáme zhruba 10 milionů 300 tisíc obyvatel, tak je to méně než 250 korun neboli 10 eur na jedno obyvatele a to je spíše podprůměrná částka ve srovnání s obvyklými náklady v jiných zemích na tuto akci. Bude to klást mnohem větší nároky na projektové vedení, to znamená předělání celého projektového plánu, zařazení
jiného pořadí jednotlivých aktivit a zahrnutí některých partnerských organizací mnohem dříve, než jsme očekávali. A samozřejmě budu muset stáhnout mnohem více globálních zdrojů, tak aby jsme měli dostatek lidí na paralizaci těchto aktivit. Ale jsem přesvědčen, že finální termín zvládneme tak, jak jsme stvrdili tady podpisy. Více než 1,4 miliardy korun. Tak vysoká je ztráta, kterou vykázala za uplynulý rok Pražská integrovaná doprava. Vyplývá to ze zprávy o hospodaření dopravního podniku hlavního města Prahy. Obsah zprávy také dokládá, že podnik loni hospodařil se ziskem téměř 7,5 milionu korun. Této částky se ale podniku podařilo dosáhnout především díky 8-miliardové dotaci od pražského magistrátu. Ten už přislíbil, že dopravnímu podniku poskytne další 1,3 miliardy korun. Stavba čtvrté linky pražského metra by mohla být zahájena už za 3 roky. Kompletní projekt má být dokončený do roku 2012 a pokud pražský magistrát sežene dostatek financí, první stanice zahájí provoz možná už za 6 let. Projektantem trasy je společnost Metroprojekt, která zakázku zpracuje za 489 milionů korun. Nabídka dalšího účastníka tendru společnosti Mott MacDonald přitom byla o celých 100 milionů nižší. Pražský dopravní podnik ji ale z výběrového řízení vyškrtl, protože tato suma podle něj nebyla reálná. Trasa D ve své konečné fázi povede z náměstí Republiky až do Písnice a podpoří tak dopravu na jihu metropole. Tím, že ulehčí trase metra C, navíc umožní opravu Nuselského mostu. Stále silnější pozici zaujímá na českém trhu velkoodběratel plynu společnost SPPCZ. V dubnu dosáhla hranice 500 000 000 kubíků prodaného plynu. Během druhého roku svého působení v oblasti dovozu plynu do České republiky se tak dostala na pozici největších hráčů, a to vedle RWE a Vemexu. SPPCZ patří pod slovenskou energetickou skupinu Slovenský plynárenský priemysel a zaměřuje se na firemní zákazníky. Své postavení na českém trhu chce v příštím roce ještě upevnit a orientovat se více na segment konečných zákazníků, jako jsou velké průmyslové společnosti. V současnosti, když se na to díváme z pohledu dovozu zemného plynu do České republiky, jsme mezi top 4 a náš cíl je stát se v průběhu 2 roků jedním z 3 největších obchodníků s plynem v České republice. Index pražské burzy PX se celý den v zásadě držel v červených číslech, nakonec odepsal více než 2%. Celkový objem obchodu překročil 2 miliardy a 200 milionů korun. Největší zájem byl opět o ČEZ. Ten se sice během dne držel v černých číslech, uzavřel ale v mírné ztrátě. Konkrétně odepsal 0,1%. Obchoduje se za 924 korun a 20 haléřů. Komerční banka zítra zveřejní výsledky za první čtvrtletí. Ve ztrátách zakončila i Erste. Ve Vídni titul uzavřel ještě o 2,5% níže než v Praze. V Praze tedy Erste odepsala 2,25%. Hlavní evropské indexy uzavřely na 2měsíčních minimech. Například frankfurtský DAX odepsal více než 2,5%, podobně FTSE 100. Trhy táhly nejvíce dolů bankovní domy, a to kvůli přetrvávajícím obavám investorů z řeckého dluhu. Například Royal Bank of Scotland více než 6,5% v mínusu. Akcie BP stáhly do červených čísel zbytek ropných společností. Titulům v posledních dnech nepomáhá ani havárie těžební plošiny v Mexickém zálivu. Kvůli zvýšení těžebních daní v Austrálii, které začne platit od roku 2012, ztráceli zpracovatelé základních materiálů, například Rio Tinto 6,5%, BHP Billiton dokonce téměř 8% minus. Střední Evropa kopírovala západoevropské trhy, asijské indexy dnes také v červených. Obchodování ovlivnil především čínský výrobní index, který v dubnu klesl na nejnižší hodnoty za půl roku. Futures na asijské indexy zaznamenávají smíšený průběh. Nikkei minus 3,5%, Hang Seng minus 2,8% a Kospi minus 1,8%. Sledujete Den v biznesu, už za chvíli si přiblížíme, jak se dařilo výrobcům sportovní obuvi. Je na tom lépe Adidas, Puma nebo Nike?
Německá společnost Adidas vydělala v prvním čtvrtletí téměř 170 milionů eur. Ve stejném období minulého roku přitom německý výrobce sportovního oblečení měl jen 5milionový zisk. Dobrých výsledků společnost dosáhla především díky výraznému nárůstu odbytu v Severní a Jižní Americe. I v Evropě se Adidasu dařilo, když zde prodeje vzrostly o 4%. Německé firmě současnosti silně pomáhá mistrovství světa ve fotbale, které příští měsíc začíná v Jihoafrické republice. Zažili jsme vynikající start do tohoto roku. Dosáhli jsme rekordních tržeb, které byly nahoru tlačeny růstem všech segmentů. Zvláště rekordní prodeje ve fotbalovém segmentu a skvělý výkon Adidasu a Reeboku v Severní Americe byly hlavními katalyzátory tohoto vývoje. Dana, já vím, že ty se tomuto tématu věnoval podrobněji. Jak se tady vyvíjejí ty prodeje hlavních hráčů? Za mého mládí se říkávalo, čím víc pruhů, tím více Adidas. Možná, kdyby měl Adidas 4, 5, 6 pruhů, tak by byl světovou jedničkou. Zatím to tak nevypadá. Pojďme se podívat na podrobnosti. V letošním prvním čtvrtletí nejvíce utržela americká firma Nike, a to přes 4,5 miliardy dolarů. Její tržby se oproti minulému čtvrtletí zvýšily jen mírně. Nejrychlejší růst tržeb zaznamenala značka v Číně. Nejhůře na tom bylo Japonsko a Evropa. Nike očekává, že tržby letos znovu porostou a investuje do marketingu spojených s letním fotbalovým mistrovstvím světa. Oficiální míč tohoto mistrovství bude ale od Adidasu, známý Jabulani. Jeho tržby jsou celosvětově o něco nižší. To je ale částečně způsobeno tím, že obchodní čtvrtletí Nike trvá od prosince do února. A to znamená, že obsahuje i silný prosinec, zatímco Adidas vykazuje hospodářské výsledky za kalendářní čtvrtletí. U obou hlavních hráčů vidíme nárůst tržeb, zatímco u Pumy se zdá, že prodeje stagnují. To je ale dáno tím, že na začátku minulého roku Puma prováděla mimořádné snižování zásob a došlo tak k nárůstu tržeb. Bez této loňské mimořádně velké výprodejní akce by byly tržby loni menší. Letos se Pumě dařilo prodávat hlavně oblečení. Tržby z prodeje tenisek a ostatního zboží klesly. A porovnejme si ještě zisky všech konkurentů, to je možná ještě důležitější ukazatel než tržby. Zisk Nike byl oproti prvnímu obchodnímu čtvrtletí minulého roku dvojnásobný, ale firma loni začátkem roku koupila značku Umbro, náklady spojené s akvizicí vyšly na 241 milionů dolarů. Na našem grafu tedy máme loňský zisk očištěný o tuto akvizici a růst je tak mírný. Zisk Adidasu byl v prvním kalendářním čtvrtletí minulého roku jen 5 milionů eur, letos to bylo výrazně lepší. Adidasu k letošnímu zisku pomohly také vyšší tržby na americkém kontinentu, hlavně díky prodejům fotbalového zboží před mistrovstvím, na něm jsou velké marže. Mít ten oficiální míč se tedy asi vyplatí. Puma dosáhla zisku hlavně tím, že se pořádně opřela do snižování nákladů. Ze všech tří hráčů má Puma mimochodem největší hrubou marži, jinými slovy umí levně koupit či vyrobit a draze prodat, i bez oficiálního míče. A že se situace v prodeji sportovního zboží začíná zlepšovat, potvrzuje i plánovaná investice řetězce Decathlon. Ten chce totiž v Česku během 10 let vybudovat síť celkem 30 obchodů. První obchod zahájí provoz na podzim v Liberci. Součástí každé prodejny bude venkovní sportoviště, kde si zákazníci můžou vyzkoušet různé druhy sportů. Tak a teď se mi stalo, já vám řeknu, co se mi stalo. Já jsem si vypnul čtecí zařízení, takže hned je vidět, že to, co vám tady říkám, není tak úplně z mé hlavy, ale nevadí. Decathlon je typický tím, že polovinu sortimentu řetězce tvoří vlastní značky sportovního vybavení. Tak, Aneto, tolik tedy sport, kdy si mimochodem půjdeme spolu zasportovat. Tak to nevíme, v tuto chvíli určitě ne, protože já tady mám ještě další zprávy. Zadluženost měst a obcí zrostla v loňském roce na téměř 81 miliard korun. Polovina částky představuje dluh 4 největších českých měst. Lépe na tom nejsou ani kraje. Jejich zadlužení se vyšplhalo na 21 miliard korun. Těžební společnost OKD v loňském roce až 7x snížila zisk na zhruba 1,5 miliardy korun. Data o firmě spoluvlastněné miliardářem Zdeňkem Bakalou naznačil ředitel pro rozvoj a strategii OKD Jan Fabián. Kongresové centrum se minulý rok dostalo do zisku 70 milionů korun. Stále se mu ale nedaří splácet 2miliardové dluhy. Proto vlastník centra, pražský magistrát, pořádá tendr na oddlužení. Australská centrální banka zvýšila úrokovou sazbu o 0,25% na 4,5%. Banka sazbu zvýšila už po šesté za více než půl roku, a to kvůli zrychlenému růstu inflace.
Euro se dnes na páru s dolarem poprvé po roce propadlo pod hladinu 1,3, konkrétně 1,2983. Euro se obchoduje za 25 korun a 89 haléřů. A lehká ropa WTI 82 dolarů a 65 centů za jeden barel. Zlato trojská unce 1172 dolarů a 12 centů. Žalobci zastavili trestní stíhání zaměstnanců z oddělení netechnických ztrát ČES. Policie v roce 2008 obvinila lidi, kteří měli na starost černé odběry elektřiny. Celý případ skupiny ČES měření byl ale nyní olomouckým státním zastupitelstvím uzavřený. Podle něj nikdo z obviněných nespáchal čin, kvůli kterému by měl jít před soud. Proti usnesení podal i hned stížnost zástupce 160 lidí, žalujících ČES kvůli jednání jeho zaměstnanců. Ostravský magistrát chce zažalovat stát. Ten se měl podle představitelů Slezské metropole více zasadit o zlepšení tamnějšího ovzduší. Ostravsko patří v Evropské unii k regionům s nejhorším ovzduším. Magistrát má podle slov náměstka primátora Dalibora Madeje v ochraně ovzduší jen omezené možnosti. Uvítal by, kdyby stát motivoval lidi k ekologičtějšímu topení nebo zrušil placení poplatků na místní dálnici, která by odvedla dopravu z centra města. Po mnoha nesplněných slibech se zástupci magistrátu rozhodli stát donutit k jednání soudní cestou. Dané, jaké zajímavé události nás čekají zítra? Já jdu na chatu, co ty? Tak zkusme to ještě z našeho sortimentu. Tak řekněme obecně zajímavé věci. Eurostat oznámí výsledky tržeb v maloobchodě v zemích eurozóny za březen. V meziměsíčním srovnání by podle analytiků měly zůstat maloobchodní tržby nezměněny. V meziročním srovnání by měly klesnout o více než 0,5%. Výsledky za první čtvrtletí zveřejní tuzemská Komerční banka. Analytici odhadují, že čistý zisk banky meziročně mírně klesne na zhruba 2 miliardy a 840 milionů korun. Se svými hospodářskými výsledky za první letošní čtvrtletí se pochlubí také světoznámý výrobce piva Anheuser-Busch InBev. Analytici odhadují, že firma dosáhne zisku 72 centů na akci. V loni ve stejném období vykázala zisk 45 centů. Špičky české politické scény se zítra zúčastní pětního aktu u příležitosti 65. výročí květnového povstání a konce druhé světové války. Slavnostní akce před budovou Českého rozhlasu se mimo jiné zúčastní i prezident Václav Klaus, předseda Senátu Přemysl Sobotka nebo premiér Jan Fischer. V rámci výročních oslav byla už dnes na Staroměstské radnici také zahájena výstava dobových fotografií. Zítra se v belgickém Bruselu koná kanadsko-evropský summit, kde budou účastníci projednávat také možné zrušení kanadských víz pro české občany. Podle pozorovatelů sice k okamžitému zrušení víz pravděpodobně nedojde, kanadští zástupci by ale mohli oznámit alespoň časový horizont, kdy se tak stane. A na závěr tu pro vás máme záznam z jednoho sportovního utkání. Ano, v anglickém hrabství Shropshire se konaly tradiční ovčí dostihy na trase 200 metrů. Ještě než se podíváme na start, rychle vysvětlím, že vycpané figurky na hřbetech zvířat nahrazují žokeje. Ale pozor, už je odstartováno. A mezi závodnicemi vidíme takové hvězdy, jako je pihovatý tlouštík, chlapík Jack nebo Welshan králík. Ale hlavním favoritem je číslo 17, Woolly Wombat. Ano, skutečně Woolly Wombat je letos v neuvěřitelné formě a postupně nechává za sebou všechny své soupeřky a vítězí. No a pokud vy chcete něco takového vidět na vlastní oči, přijeďte příští rok na farmu Hu do hrabství Shropshire. Tak co, Aneto, vyrazíš za ovečkami? Já myslím, že mě už dnes úplně stačil tvůj výkon. Už nepotřebuji nic dalšího vidět. Každopádně nás ještě uvidíte za pár minut, protože den v biznesu pokračuje v 10:30. Neodcházejte.